Sonaky a vítejte dneska se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady bohužel nejsme tolik vidět, máme před sebou boxerky a je tady simulátor, boxerský simulátor, kdy vlastně my tady budeme boxovat do pitlu, prosím. Laurinko, jak ty svůj pitel? Boxuju, klikám jak ten magor, takže teoreticky, kdo nechce poslouchat mojí myš, tak sorry, ale po případě si můžu teda zapnout autoklik, což jako nechci, jo, tohle až tak není těžký odklikání, jo, naštěstí tady cvičíme teda ruce a zároveň i nohy, jsem trošku zvědavá, jak budeme cvičit nohy. Máme tady i dárečky, což je skvělý, protože aspoň už máme lepší bicáky. Škoda, že nám nerostou ty bicáky jako v té postavě, chápeme se, což škoda. Beno, nevíš, kde se cvičí ty nohy? Hele, já třeba nevidím, ani kdybych je měl cvičit, třeba se bude cvičit až někde dál, nějaký jiný lokaci. Já jsem možná, už teda porazil. Porazil jsem už prvního týpka a už mám první vajíčko. Ok, tak já jdu taky. Ježiš, to je divný, to jsou divný peti. Vy nic nedělali. Jak nedělali? No prostě si ho flákla. No ale úplně jenom jako jednou ránou, já jsem čekala, že tam budou něco dělat a ne, že jako stojí a pak práskal seš na zemi. No, dobře. Co poskola? Zkusíme i druhýho, já mám toho celku dost, ale jako nevím, no, ten jako bake vypadá celkem jako hruzo strašně. Ne, dobře, tak to fakt jako prohrávám. A dostala jsem do čumáku, vsadím se, že bych měla pěknýho monokla. To si můžeme koupit za pety, nebo kde můžeme si koupat pety? A tady, za 5 vinů si můžeme koupit, ježiš, to je zajímavý, takový oltář. Mám prase. Výjimečně poprvý snad je dobrá kočka se psem a prase je na tom hůř. To je pravda. Nezvyk, ale i to prase je úžasné. Dává mi plus 1,4. Je super, že to není jenom taková ta klasická, dáme ne autofighter, ale autotrain. Vlastně já můžu dát i autotrain, to mě nenapadlo. Vždycky na to zapomínám, akorát jsem tady s někým, to nevadí. Je dobrý, že ty pěti nejsou jenom ty hlavy, ale že fakt mají 4 nožičky. Takže přijde mi, že poslední dobou se ty pěti trošku jako začínají lepšit v některých hrách, že to není měnit. Na stejný brdo, ano, měnit a není to furt jenom čtverec, nebo krychle, jo, ale že už to má nějaký tvar zvířete a nejenom prostě, no, krabice. Dáváme to teďka momentálně teda plus 3, což je jako v celku dobrý, ale myslím si, že na toho druhýho týpka budeme toho potřebovat o něco víc, takže hold, budu muset. Mě to ukazovalo nějakých 700. Tyvo, tak to je celkem dost. Teďka momentálně s náma teda hraje celkem dost friendů, můžete si všimnout, mám plus 40, což je jako cool. Nevím, jestli to má fakt jako nějaký význam, ale možná snad jo, nebo budu v to doufat. Počkej, kde máš plus 40? Já to nevidím. Pod vinama. Jak máš viny, tak pod tím máš friend boost. Já mám 20. Já 40. Jaký nadšená, bože. Ano, přesně tak. Je tady nějaký i event, což my jako tohle dělat nebudem. Ty jo, celkem dost zajímavý žáby, tohle je takový pulec, taková skoro žába, okřílená žába. Maky, ty jsi chtěla toho psa, veď? Já mám psa už konečně a je teda hrozně divný, vypadá jak trošku jako klobása. Ježiš, a jo, trošku vypadám. Je takový flekatý, jak kdyby měl nějakou lepru hnědou. No právě. Kdo nevíte, co je lepra, tak nevadí. Vůbec to nevadí. 40 sekund na to, aby mi teda se udělal další dáreček. Vezmu si tady i náš daily dárek v podstatě, což byly další vycáky, což je skvělý. A mám 830, což je o trošku víc. A mohli bychom zkusit toho bíka konečně. Já už z 840. Mám 844 a ano, dávám to. Sice to chvilku trvá, ale dostal dobré, no spíš do hrudníku to vypadalo. Možná chvilku to necháme fightit, aby jsme si mohli pořídit více petů. Aspoň teda za těch 5 minut, aspoň ty 2. Podle mě můžeme mít 3-5 pety, takže by se to fakt jako hodilo. A všimla jsem si, jo, plus 7 já teďka dostávám. Jak to, že jsem měla plus 7 vinů? Víš, čekám, že to bude 5 vinů. Tak já bych byl rád, že bych měl takový plus 7 vinů. Jak to jako děláš? Tady podvádíš tohle? Jo, plus 7, tak možná to mám skrz ty friendy. Jo, to by bylo ono, no. To je možná, tak to jsou tam dobrý lidi, připojíte se na mě, když hrajeme takovýhle simulátory. Maky podvádí, podvod. Já vypínám autofight, mám 29, dáme si i tady dáreček, vypnu si tady chat. 5 vinů k tomu, takže si koupíme rozhodně jedno vajíčko za 25. Já mám rare nějakou kozu. Divný vajíčko, já mám epic, mám opici.
Běž do hajzlu, 4% a pak si koupíme teda tady za těch ještě 5 vinů, aby jsme měli něco. A mám yellow dog, žlutýho psa. Máme vůbec nějakýho žlutýho psa? Nevím. Takže máme všechny ekvipy, ježišmarja, tady jsem nějak s jo, koukám na to. Ježiš, ta opice má obří oči. No, oni všechny mají takový velký oči. Ale super, teďka by mě v celku, můžu si dát i rebel. Teda musím mít 25 vinů. OK, jdeme auto trénovat. A teďka dostávám teda plus 8. OK. Jenom plus je 8? To, jenom plus 8. Já dostávám plus 47. Cože, zajímavý. A přitom já mám v celku jako dobrý pety. A dáváš zajímavý si lepší rukavice? Ne, tady jsou ještě nějaký jiný rukavice. No, samozřejmě, máš tady obchod. Teďka, jo, tam, už to vidím. I když já vlastně nikam nemusím chodit, dement. Plus to 2000, jo, to nemám. Plus 600, ok, tak tím pádem teďka vendo dostávám plus 33. Já mám 47, tak je to dobrý. Ježišmarja. Tak já zase chvilku teda budu muset čekat, než vůbec jako nazbírám těch více, prostě těch 2000, což jako není až tak těžký. Očividně tady máme i více světů, koukáme teda jenom na první. Ty jo ne, že ne, ale ty rukavice vypadají velmi extrémně jako zajímavě a tyhle ty Infinity, tak už tady někdo měl, když jsme se připojili, ale mě se když už tak líbí tyhle ty fialový, ty jsou mega cool. A dokonce tady, jo, zrovna máme Kapitána Ameriku, kdo má rád Kapitána Ameriku, tak super. A vidíte, já si rovnou dám teda za tu dvojku. Jo, vy to vlastně jako vždycky za to koupíte. Dostávám 49 teďka. Já už jsem teďko dvakrát porazil toho fialovýho. Dalo by se říct, že v tomhletom simulátoru to trošku jde pomalej, než obvykle mi přijde, že většinou asi jak vždycky tam musíte dělat více věcí naraz, jako ruce, nohy, tamhle to mysle, tak je to takový více zábavnější a furt máte co dělat. Tady jak čekáte, než prostě ta vaše postava tam něco natříská a vy jste teda měli trošku větší sílu, teďka se s tím trošku pere, tak doufám, že to dá. Když budu klikat, pomůže mu to, nepřipadá mi. Nevím, kdy ho dodělá, ale celku dlouho to trvá. Přijde mi jako kdyby se ta postava nebo to jako seklo, jak to je fakt hodně náročný. On má 5000 a já mám 5700 skoro a je to extrémně pomalý, takže trošku ještě musíme zaboxovat, abychom měli teda víc, aby to bylo mnohem lepší, ale spíš mě zajímá, kolik dostaneme vinů. Dostalo ránu a dostala jsem 35 vinů. Ne, já už jsem nechtěla. Maky, já jsem teďko dostal 1000 toho pavru na nohy, nevím k čemu, ale prostě dostal jsem to na ty nohy. A tak to je jako neže dobrý, to je jako že to jako jo, je to dobrý. Teďka nevím, teďka se mi ta postava trošku sekla. A teďka jsem dala párkrát, víckrát za sebou ten autofight a normálně se mi to jako baglo a vlastně jsem zvítězila, což bylo zajímavý. Teďka jsem získala nějakou kočku, což jo, HP tygr. To byl ta nejhorší, nevadím. Ježíš, já jsem dostala nějakou rareovou ovci. Jo. Dáme si ty nejlepší. 4000 a můžeme si dát lepší rukavice. Říkám si, jestli to má smysl, nebo ne. Spíš možná chvilku si potrénujeme, a protože teďka vlastně bych zase ztratila úplně všechny ty nabouchaný ruce, což mi přijde strašná škoda, když už toho mám tolik, takže to spíš budeme teďka furt fightit, nebo fightit, budeme furt cvičit, aby jsme mohli jít vlastně na toho dalšího. A vlastně ty už nemají červený podstavce, ale modrý, což je zajímavý a nevím, čím to je. Mě by hlavně zajímalo, kolik ta poslední gorila má, já nevím, protiž kolik ona má, ale já dostávám teďko 320 za jedno kliknutí, jo, pro info. Aha, já 387, ale skrz to, že mám ten boost, řekla bych, že ty jsi asi taky dal. Ne. Já nevím, aha, jaký boost. No, když jsi dostal poťáček, tak si vem já ho ještě nedostal, až teď ho dostávám, jo, Dobrá. Jinak, kdybyste chtěli jít do dalšího, vlastně do dalšího portu, nebo portálu, tamhle tím portálem, jak na něj koukáme, tak potřebuješ 15 000 vinů. Na tu gorilu, prosím, potřebuješ něco přes 600 000, cože? Tak to rozhodně nebude dělat. Já teďka už mám skoro, už mám 40 000. Hezky si ještě našetříme chvilku trošku a jdeme do toho jelena. Chci ho pokořit, aspoň jeho, protože to je můj dnešní cíl, aspoň jeho pokořit. Dobře, Maky, já mám za jedno kliknutí 780. Wow, no je to plus jednou tolik, no. Takže mám 50 000, možná to ještě chvilku počkáme, protože nechci, aby to trvalo tak extrémně dlouho. Takže ještě trošku, aspoň těch 60 by mohlo být a půjdeme teda fightit. Takže končím teda fight a jdeme na extreme
41, já mám 60, mělo by to jít úplně bez problémů, krása. Možná párkrát ho tady nechám vytřískat, dostávám plus 175 vinů, takže si našetříme na ty nejlepší vajíčka. Aspoň na jedno, aspoň jedno to za těch 600 a dvě těch 125, teda už jenom jedno 125, aby jsme měli teda lepší pety. Tak teda mám, jo to má 700 tisíc, dobrý, mám na to. Kupujem si to nejlepší vajíčko, takový je hezký noční, bohužel mám teda asi to nejhorší, ano, máme leoparda, což vůbec nevadí, ten kolik dostává? 5,2, rozhodně si to vyplatí do toho investovat, ale musíte prostě trošku více šetřit. Ještě si koupíme teda jednu večku za 125, mám nějakou krysku malou a ta asi moc dobrá nebude, 2,6, bohužel ne. Máme krásný všechny rareový, což je úplně skvělý, když bych teďka dala autotrain, tak kolik budem dávat? Plus 546, už je to mnohem lepší, samozřejmě by bylo lepší, kdybychom to měli ještě lepší, můžu si dát ještě rebirth, což asi dám, ono to nemá moc smysl jako si to nechávat, že jo, když takhle jakoby končíme. Rozhodně jsem ráda, že vám aspoň zůstanou ty rukavice, dělat to od začátku bych fakt nechtěla a já si myslím, že tady to ukončíme, rozhodně nebudu šetřit na tu gorilu, rozhodně ne. Jako simulator dobrý, bavil mě, ale chtělo by to tam ještě trénovat teda něco jiného. Všimnete si, já jsem si dala vlastně ten rebirth a přišla jsem o ty nohy, to vůbec nevadí, chtělo by to víc akce, takhle když jenom čekáte, tak vlastně jenom čekáte, je to fakt nudný, takže tak. Mám 16% nějakýho jelena a je legendární. Takže já jsem spokojený za 700, já si dám teďko všechny pety nejlepší a jdu skválně zkusit trénovat, dám autotrain. Maky dostávám 1800, takže možná ještě tu gorilu porazím. Jo, ale ne na tohle videjko, takže ne. My se uvidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čau.